Poslední dobou rychle přibývá lidí, kteří věří, že země je placatá. Za minulé dva roky se jejich počet podle časopisu Economist strojnásobil a širokou základnu má toto hnutí hlavně ve Spojených státech amerických. Jeden z nadšenců, známý jako šílený Mike, musel nedávno odložit pokusný let po domácku se strojenou raketou. Jeho cílem bylo přinést spotřebné výšky důkaz, že se zemský povrch nezakřivuje. Jeho plány, jak vysvětluje americkým médiím, zhatily kalifornské úřady, kterému mu nedali povolení, a také technické problémy. Poslední podobný pokus v roce 2014 přitom skončil zraněním pilota. Příznivce teorie, že planeta nemá kulatý tvar, ovšem najdeme i v Česku. Proč je jich stále víc? Taky na to se za okamžik zeptám. Pro a proti Veroniky Sedláčkové. Naše pozvání přijali astronom, astrofyzik, taky popularizátor vědy Jiří Grigar. Dobrý den. Dobrý den. A provozovatel serveru Placatá země Vladimír Bača. Dobrý den. Dobrý den. Pánové, ta první otázka, ta se přímo nabízí. Je země placatá nebo kulatá? Pane Bačo. Tak to je otázka, která se dá potvrdit nebo v tom zodpovědění nějakými experimenty, protože těchto teorií a názorů je tady na mezi námi hodně. Dobře, a váš názor? A můj názor, můj názor je samozřejmě, že země je placatá, teda plochá. Mm -hmm. Pan Grigar? Tak pochopitelně vím, že země je kulatá, jako to vědí všichni, nejenom astronomové, ale i obyčejní lidé, protože například, když my máme den, tak na jiných místech země koule je noc a podobně, takže nevím, jak se s tím pan Bačo vyrovná, ale jistě má jistě nějakou hypotézu. Musím říct, že žádná teorie o vzniku země jako plocha, ploché neexistuje, to je čistě pracovní domněnka, jak správně pan Bačo říká, tak se musí potvrdit buď nějakým experimentem, a nebo nějakou velice sofistikovanou sofistikovaným výpočtem. Ty všechny věci, které jak si známe z historie a dokonce ze starověku, tak samozřejmě svědčí o tom, že Země kulatá je. Pane Bačo, jak podle vás tedy vypadá Země? No, my si můžeme bavit buď o nějaké teorii, jak ta Země vypadá, nebo, jak říkám, můžeme provést nějaké experimenty. Takže... To teď úplně nemůžeme provést experimenty. Jasně. Mě by zajímalo, jak vy si myslíte, nebo čemu věříte, jak vypadá země koule, ta koule to tam přidávám <laughs> ze zvyku, jak vypadá země bylo země planeta? Ano. Uh, tak uh, pro mě taková přijatelná uh, teorie, že Země je plocha. A na tou plochou. Kolem nějakého středu uh, cirkuluje Slunce a Měsíc. Mm -hmm. Přímo jo. nad Zemí. Všechny Přímo a nad na planety... Zemi. Slunce je poměrně malé mm -hmm. a i Měsíc je poměrně malý, Je zhruba tak velký, asi jako, jako Slunce. A vy, když říkáte uh, hypotézu, které věříte, tak vycházíte z nějakých experimentů, ke kterým jste se dostal? Uh, jak říkám, uh, to je přijatelná teorie. Jo? Takže tam může být ta skutečnost může být jiná. Mm -hmm. ale jelikož nejsem schopen cestovat někam na Antarktidu nebo, nebo po tom světě a ověřit tuto teorii, tak říkám, že je to jenom přijatelná teorie. Možná mě opravte, pane Pačo, mm -hmm. ale je to tedy něco, čemu jste se rozhodl věřit a proto to tak podle vás je. Vy tomu prostě jenom věříte. Jasně, jak, jako pan Grgár a všichni ostatní věří, že země je kulatá, aniž by aniž by vyletěli do nějaké výšky a podívali se na nějakou kouli. Tak, tak já stejně tak věřím nějaké teorii, která je pro mě přijatelnější, protože experimenty dokazují, že ta země nemá takové zakřivení jak se udává. Pane Grigare, je to o víře? To je úplně nesmysl. Pochopitelně to, co říká pan Bačo, není žádná teorie, jak jsem říkal, je to pracovní domněnka, která nemá vůbec žádné podstatnění. když to, to, co uznává astronomie, fyzika a samozřejmě i zdravý rozum, ta říká, že Země je kulatá už jenom z toho prostého důvodu, že když se díváme na úplné zatmění měsíce, tak ten měsíční stín zakrývá měsíc a je na okraji kulatý. To znamená, že tento těleso, to znamená země koule, je kulatá a tím pádem vrhá kulatý stín. Takže jako už tadyhle je velký problém. Ten druhý velký problém je, že všechna tělesa ve vesmíru, která jsou dostatečně hmotná, tak díky gravitaci se dostanou do stavu, kterému říkáme hydrostatická rovnováha. A to se týká jak malého měsíce, tak velkého slunce, nevím, kde pan Bačo přišel na to, že slunce je malé, to je právě prostý nesmysl. Takže si myslím, že jenom ten samotný fakt, že máme ráno jindy než třeba na Filipínách nebo dokonce na Jižní polokouli, že se u roční doby, tak to je právě díky tomu, že země je kulatá a že na každé straně té země, která ještě navíc má šikmou rotační osu vůči slunci, které nás ozařuje, tak tím máme roční doby. Tak nevím, jak je možné, že roční doby jsou na Jižní polokouli opačné než na severní. To je jenom pár argumentů, pane hmm. Bačo, které jste hmm. asi slyšel. Tady ani ty vás nepřesvědčí? No, jelikož jsem vyrůstal uh, ve víře, že se je kulata, samozřejmě, že existuje nějaký věsmy, nějaké vzdálené hvězdy, jako by slunce a tak dále, tak to pro mě nejsou argumenty, které bych neznal. Jo? Mm -hmm. Jsem nějakých 45 let tomu věřil a trvalo mi to delší dobu, než jsem prostě uvěřil něčemu jinému. Takže já chápu tento názor pana Grigera a milionů dalších lidí. Uh, co se stalo, že jste přestal věřit tomu, co říká pan Grigar a také věda, tedy že země je kulatá, podpořeno argumenty, které tu zazněly a mnoha dalšími, na které ani nemáme čas, abychom je vyjmenovali? Já Jasně. Jasně tato debata nemůže nic prokázat, jo, ale jak jsem říkal na úvodu, já jsem začal pozorovat všechno kolem. A taky jsem si dělal nějaké experimenty a sledoval experimenty dalších lidí po celém světě, kteří si prostě ověřovali, jestli ta Země má nějaké zakřívení, sledovali paprsky slunce, sledovali měsíce za slunce, jejich září, jakou mají intenzitu, jakou mají teplotu, jestli chladnější, teplejší a tak dále. Takže tak asi no. Uh -huh. kde, kde jste to publikovali? kterém odborném časopise jste to publikovali? A proč by měly být na to odborný časopis, pane Grigare? No tak, když na to není odborný časopis, tak to není žádná, vůbec žádný experiment. Musíte přece projít normálním recenzním řízením a tam ukázat, že, teda, že ty vaše experimenty jsou v pořádku. Ale jestliže to říkáte jenom takhle z hlavy, tak to je mávání rukama a to nemá v přece ve vědě žádný smysl. Spoustu experimentů je nadfilmováno nad a je to třeba k dispozici na YouTube. No, to je ten očiřeba. správný argument, ano. Je to Ale. na YouTube. A tady jde Ne, o... správný argument je pro mě, když já jdu třeba a zajdu s k moři a nějakým dalekohledem nebo kvalitním fotoparatem se dívám na, na do vzdálenosti, které by normálně podle výpočtu neměly být vidět, a oni tam vidět jsou. A to vás vede k tomu, že věříte tomu, že země je placatá? No, to je jeden z mnoha argumentů. Hmm. Jo. A když je země placatá, jak je tlustá? Je to tenká deska nebo je to tluští deska? Já jsem nikdy netvrdil, ani netvrdím, že Země je nějaká deska uh -huh. nebo že má nějakou sloužku. A jak vypadá tedy? A jo? To by mě zajímalo. To byla už moje první otázka, jak by měla vypadat. Uh -huh. Takže já jenom tvrdím, že Země je, zem je rovná. Ano, a jak tedy a vypadá dál? Co, co je pod ní, nevím. Já nevím, jo, já nevěřím ve vesmír, v který je věří pan Krikár, že mi někde poletem ve vesmíru. Já věřím v to, že ten je ten náš prostor vytvořen tak, jak je třeba popsaný v Biblii. Vy věříte Bibli. No a věřím tomu, co je v Biblii a zároveň věřím tomu, co svými svisly a svým selským rozumem jsem schopen vypozorovat a případně ji proměřit. Vy jste viděl Boha? Pane Bačo? Že mu ne, věříte? Ne, ne, Když říkáte, ne, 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 že věříte ne, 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 jenom to. tomu, čemu, co vidíte a co můžete svými smysly pochopit? Tak je každý člověk má právou udělat si svůj vlastní názor uh -huh. a na základě taky toho, co pozoruje kolem sebe. Uh -huh. Mně to nejde dohromady, ta víra v Boha uh -huh. a potom to, co říkáte, že vidíte jenom tomu, co uh, můžete spatřit nebo co si můžete osahat. Dobře, já jsem se možná špatně vyjádřil. Já jsem chtěl říct, že věřím tomu, co je napsáno v Biblii. A... Takže to znamená, že tam je popsána nějaká kosmologie, nějaký nějaký, nějaká představa, kterou ti židé měli kdysi, nebo lidé věřící. A tohle to mi celkem koresponduje s tím, co pozoruju kolem sebe. Pane Grigare, je to, to, něco? To je absolutní nesmysl. Podívejte se, Bimle je, řekl bych, učebnice náboženství a náboženství není věda, to je samostatná disciplína. A v Biblii jsou samozřejmě některé věci, které se vykládají tak, jak tehdy ti lidé, kteří tu Bibli sepisovali, tak jak to teda chápali. Od té doby udělala věda obrovský pokrok. A dneska musíme si uvědomit, že věda je právě úžasná a proto nám přináší ty výsledky, které vaše věření rozhodně nepřináší. Takže je ta věda neustále v pohybu. Jinými slovy, byste museli tu Bibli neustále přepisovat, jako kdybyste ji chtěl považovat za vědeckou učebnici. Tady právě tohle to byl ten hruboký rozpor, který se už dneska dávno překonal. Bible je náboženské pravidlo nebo způsob, jakým chápe člověk svou duchovní podstatu, ale to, co je podstatné ve vědě, je právě experiment, je to teorie, která na sebe navazuje a která se neustále mění. Věda se mění každou minutu dneska. Takže jako mi připadá úplně nesmyslné, že nějaký amatér si vezme fotografický aparát a tím si zjistí, že Země je rovná. Ještě teda je to v rozporu se vším, co na obloze vidíme, protože pochopitelně kolem Země například letá Mezinárodní kosmická stanice a ta letá dokola. Takže jak je možné, že ta letá dokola kolem desky? Nad tím jste se zamýslel, zamýšlel, pane Bačo? Samozřejmě, že jsem se nad tím mm -hmm. zamýšlel, nad čím uh, Pan Grigard tady operuje jako vědou. Jo a operuje tady. Mm -hmm, ano. To už jsme mm -hmm. překonali, my už prostě jsme někde dál. Kde? <laughs> jo. Ale kde? My už no někde někdy dál prostě jsme se posunuli, tam, tam kde nás věda směřuje. Jo. Ale kde? Mě by zajímalo, kde jste. No tak uh, u té teorie, že Země je koule a že existuje prostě nekonečný vesmír. Jste vy, nebo jsme my, nebo teď se v tom ztrácím? Jo, tak ještě jenom se ptejte pana Grigara, co teda řekl. No. Ne, já se ptám vás, mm -hmm. pane Bačo, vy říkáte, že jste někde dál zavědou, a mě by zajímalo, kde tedy jste. Ne, já jsem Co říkal, my nevení. jako my lidé, jo. to znamená, jako že... Jako lidstvo. Jako lidstvo, no. Já připomenu posluchačům, že naladili Český rozhlas Plus, který hostí astrofyzika Jiřího Grigara a provozovatele serveru Placatá země Vladimíra Baču. Posloucháte pro a proti dva hosté, dva různé pohledy. Premiéra každé všední dopoledne po půl desáté na plusu. Pane Bačo, skladl jste si někdy otázku, jak je možné, že si lidé skutečně, včetně vědců a všech, myslí a věří a vědí, že země je kulatá? A vy si myslíte opak, jak je to možné, že tedy mají všichni podle vás nesprávné informace? Jak už jsem říkal, já jsem 45 let věřil tomu samému, takže já vím, o čem to je. O čem to je? To mě zajímá. No, je to o tom, že od, od malá jsme vyučování ve školách, v časopisech, v televizi a v médiích o tom, o té představě toho našeho vesmíru a té naší země. No, ale a proč si myslíte, prvé? že ta no. představa je falešná, která, jak vy říkáte, je diskurzem, učí se od malá, vědecky se zkoumá? No, protože jsem začal dělat nějaké pozorování sám a taky statisíce dalších lidí. A, a tyto pozorování si sdělujeme a nacházíme věci, které prostě s tím neladí. Pane Grigary, jak vy si vysvětlujete, že alespoň podle argumentů v tisku například údajů časopisu ekonomist lidí, kteří věří stejnému jako pan Bača, tedy že země je placatá, přibývá na světě poměrně rychle a hlavně ve Spojených státech amerických. Mně to připadá, že je to součást obecnějšího problému, že přibývá lidí, kteří nevěří vědě, nevím proč, a věří tady těmto žvástům. E, my to poznáváme proto, protože jsem s hodou členem českého klubu skeptiků Sisyfos. Každý rok udělujeme bludné balvany za největší pitomosti a myslím si, že teďka má pan Bačo docela dobře našlápnuto. Mm -hmm, že by mohl získat cenu? Myslím. No ale e, proč myslíte, že nevěří vědě, jak říkáte, pane Grigare? Je to způsobeno asi docela dobře takovým celkovým tendem, že lidé si myslí, že jsou chytřejší než jako sdělovací prostředky. Sdělovací prostředky, a k nim patří jistě Český rozhlas, jsou vázány s tím korexem, to znamená, že musí, a to je přímo ze zákona, rozesílat do svých sítí, a tedy do svých terestrických sítí, objeřené informace. A ty informace musí být ověřené z několika zdrojů, musí být v souladu s tím, jak funguje věda, ale hlavně jak funguje technika, protože uvědomme si, že to, že rozhlas funguje, je dokonce důsledkem vědeckého pokroku, ne pokroku tady těchto nesmyslů kolem ploché země a podobně. A dokonce by se tomu vysmáli už ve starověku, protože už ve starověku věděli, že země kulatá právě na základě toho pozorování zatmění. To, nikdo o tom nepochyboval. Ten jediný argument, který se objevil někde, někde v 15. století, bylo, když už se vědělo, že je gravitace, takže lidé na opačné straně země koule, mm -hmm. že by odpadali od země, ale že by byla země placatá, ani tehdy nikoho nenapadlo. Mm -hmm. Takže to je úplně spozdilé. Tedy nedůvěra vědě, nedůvěra a v média. Je to obecný problém, protože dneska daleko více lidí, já to vidím sám, díky sociálním sítím, že lidé na sociálních sítích si vyměňují nesmysl, informace, které dokonce nejsou podepsané, které jsou vymyšlené a dokonce někdy zlovolně vymyšlené. A oni si myslí, že to je totež, jako kdyby teda poslouchali nebo teda četli a nebo se dívali na solidní televizi, která zase mm -hmm. česká televize má samozřejmě ten týž úkol jako český rozhlas, tak tam prostě informace jsou ověřené. Tohle, co tady vykládá pan Bačo, to je jeho prostě falešná představa mm. o tom, co vidí. Jo? Prostě to vůbec nemá Aha. nějakou objektivní realitu, něco společného. Pane Pačo, <sklí> není to tím, že si možná vybíráte špatné informace, neověřené, že jste skeptický vůči vědě, protože se dostáváte k informacím, které nejsou podložené, které jsou vyloženě nepravdivé? No vím, že tato debata nemá žádnou, žádný smysl proč myslíte? Takže já se sami rozloučím. Pane Bačo, můžete mě odpovědět, jo. proč, jestli vy si třeba nekladete otázku, že vycházíte ze správných informací? O to jde. Zajímal by mě váš názor, jestli vy se jak se chcete vyznat na internetu, třeba v informacích, ze kterých čerpáte. Je jednoduché vypoštat si například zakřivení země. Je to tak, pane Grigare? No úplně jednoduché to není, protože musíte měřit na velké, plo na velké ploše. Když budete měřit na ploše olomouce, tak samozřejmě vám to nevíde. Dobře. Existuje vzorec na to, jak si můžeme vypočíst spád zakřivení, když se díváme vpřed na kilometry dopředu? Vy si můžete udělat něco daleko lepšího. Můžete měřit tížnici na různých místech na Zemi a potom srovnat ty uhly, A vy hned vidíte, že, teda, že ta Země je kulatá. Jo, to, to, to já chápu, ale vy jste mi neodpověděl. Jak to, že jsem vám neodpověděl? Teď nevím úplně na co. Uh -huh. Tak já jsem se ptal, jestli existuje vzorec, jestli je možné, aby si každý člověk ověřil to zakřívení. Uh -huh. Tím, že ví, jaké to zakřívení je. Na kilometr, na dva, na tři, na pět, na deset, na dvacet. Jo, až třeba sto tisíc. Uh -huh. A ten vzorec je známý, ať už Lidi, kteří věří nebo nevěří v zemi kouli, tak ví, že to dělá 8 palců na počet mil na druhou. Ale proč to, proč to máte v těchto divných jednotkách? Mimochodem to znamená, uh, že jste to obsal. Opsal? Obsa, tak já vám to řeknu v kilometrech, jo. No, no tak třeba na 5 kilometrů to dělá 1,98 metru. Mm -hmm, no. zakřivení. Na 10 kilometrů je ten spád už 8 metrů. No. Teď nevím úplně, co to má dokazovat, pane Bačo. No Já jsem mluvil na počátku o tom, že než o tom nějak debatovat, diskutovat, že mm -hmm. je lepší teda někam jít a udělat nějaký experiment. Mm -hmm. To znamená, když si vezmu dalekohled a jsem schopen vidět přes nějaké jezero nebo nebo na balatonu, nebo tam prostě zapnout laser, tak a jsem schopen pozorovat do dálky třeba 5-10 kilometrů, tak ten rozdíl musí být jasný. No a ten taky je. No ten taky je. A, a každý... experimentů je hodně. Ano. A ty experimenty dokazují, že ta země nemůže mít takové zakřivení, jak se uvádí. Co to povídáte? Co to povídáte? Vždyť je to normálně měřeno. A měli to lidé měřeno už dokonce, řekl bych, myslím, že to bylo snad 18. století, kdy francouzi uskutečnili měření podél celého poledníku, aby zjistili, jak je dlouhý metr. Tak prostě tohle je přece změřené, ale je to úplně jasné, jako není, není o čem mluvit. Tady ta otázka možná, pane Bačuje zajímavá, jak je možné, že oba docházíte, pan Grigar mm -hmm. a vy, k tak úplně jiným výsledkům, když, jak říká pan Grigar, už několik staletí tady máme výpočty, které podle něj dokazují, že země má kulatý tvar. Jak je to možné, že i většina civilizace, řekněme, věří tomu, že země je kulatá. Jak vy si to vysvětlujete? Já si to vysvětlím tak, že já jsem třeba jel někam a já jsem si ten experiment udělal. Nevím, jestli pan Grigar někam jel a udělal si ten experiment, anebo zakládat to na tom, že to někdo řekl. Ale těch experimentů je tady mnoho a trvají od starověku. Pane Bačo, já se ptám, jestli jste si položil otázku, proč zrovna těch několik lidí, no? skutečně jich pár, vzhledem ke světové populaci věří tomu, že země placatá je a nevycházejí z toho, co už se nabízí jako vědecké experimenty. Proč tomu nevěříte? Tady ta otázka je pro mě zásadní. Tady my všichni vycházíme tady z té teorie, jo, že země je kulatá. My všichni to víme, všichni jsme v tom vyrůstali. Tak muselo se něco stát, museli to být nějaké pádné argumenty a nějaké pádné pozorování a experimenty, které nás přesvědčily o tom, že to tak asi není. A co vás vedlo k tomu, že jste šel a udělal experiment, který vás přesvědčil, že země je podle vás placatá? Co to bylo? O tom jde. Proč jste přestal věřit té vědě, ve které jste byl vychovaný? No, protože jsem uh, viděl argumenty, o kterých jsem začal uvažovat a říkal jsem si tak, je třeba si to nějak ověřit, prověřit, jestli to tak je nebo není. Do té doby jsem si nikdy nekladl otázku, jestli je země kulatá, protože jsem tomu byl naučen, jo, jako všichni. Mm -hmm. Nikdy, nikdy mi napadlo, že existuje nějaké zakřivení a že to zakřivení se spočítá a dá se, dá se pozorovat, jestli to je nebo není. Bral jsem tak jako samozřejmě, že? Mm -hmm. Mm -hmm. E tak pane Grigare, myslíte, že je to. Přemíra informací, která je na trhu, která se dotýká lidí, nebo to může být i nedůvěra k institucím jako takovým, které šíří informace ověřené, jak vy jste řekl, nebo ty, kterým věří většina společnosti? Tak myslím si, že je to právě tak, jak říkáte. To znamená, že lidé přestali věřit veřejným institucím, které jsou placeny ze státního rozpočtu vědecké ústavy na celém světě a které teda vlastně používají peníze daňových poplatníků, takže my jsme také povinni, abychom ty výsledky zveřejňovali a abychom je dokonce překládali do laické řeči, tak aby tomu rozuměli. Většina lidí na světě zatím tomu rozumí a lidé kolem pana Bača, to je skutečně velká výjimka, jistě to časem zase zanikne, ale v každém případě je podivné, že v období, kdy se každý člověk může přesvědčit, že věda funguje obecně, nejenom tady v tomto speciálním případě. Takže nelže, dokonce to nemá smysl, protože matka příroda je nepodplatitelná na rozdíl od všech lidí, tak prostě přírodu ne, nepřelstíte. Tak ve vesmíru jsou sama kulátá tělesa, zejména ta veliká, protože je k tomu docela dobré vysvětlení. Ta tělesa vznikají tím, že se kondenzují gravitací. Gravitace je souměrná a ta souměrnost je nejlepší pro kouly, no tak co jiného může vzniknout něco placatého je absolutně vyloučeno při tom velkém rozměru. A kromě toho to teda dává zvláštní výsledky, protože museli bychom mít přece na celé zemi stále stejné počasí, stále stejnou roční dobu, a to přece není vůbec pravda, když se přesvědčíme o tom, že normálně, já nevím, ráno už je Tokio a my máme ještě noc a potom teda zase my máme ráno a New York má noc, tak jak to vysvětlit na placáté zemi, to si nedohodu představit, protože to slunce by svítilo pořád stejně na celou tu země plochu, že? Uh -huh. No a to tež platí potom s ročními domami, proč jsou roční doby na jižní polokouli opačně než na severní, že? Pane Pačo, máme dokonce i fotografie země z vesmíru, kde planeta je kulatá a ta, já se znovu vracím k té otázce. Ani tomu nevěříte? No, když porovnáte ty fotografie, tak zjistíte, že ty fotografie mají nedostatky. Uh -huh. že fotografie z různých let se liší, uh -huh. až to jsou víceméně fotomontáže. Takže na, na, fot, na fotografii z nějakého dřívějšího roku je třeba Severní Amerika, skoro poloviční, než, než na jiné fotografii z pozdějšího roku a podobně. A vy si myslíte, že je to nějaká globální konspirace? Že by ne, nás ne, někdo chtěl... Ne, jako Jo Já nejsem žádný konspirátor. Já si prostě jenom sám pro sebe utvářím svůj názor o reality kolem ne, to je všechno. Proč by se to ale dělo, že by byly k dispozici podvržené fotografie planety Země? No to já nevím. Já taky ne. Mě to nikdy nenapadlo, že jsou podvržené. Když se s vámi bavím, tak proto mě to zajímá. Tak je třeba se zeptat těch, kteří vyrábí ty fotografie. A vy jste se jich ptal? Ne, proč? No tak to je Nemám důvod. A vy jim nevěříte institucím, které ty fotografie šíří třeba americká NASA? No to určitě ne. Jim nevěříte? Ne. Proč? tak vzhledem tomu, jak NASA vznikla, jaké jak má kořeny a počátky, a jak tam natáhali uh, lidi z Německa do toho nacistické uh, věce, no tak moc tomu důvěry nemám. A máte důvěru k jiným organizacím, jako je třeba Evropská kosmická agentura, která nemá za sebou tady tuto historii, o které hovoříte, anebo teda třeba Ruská kosmická agentura nebo Čínská kosmická agentura? Jak to, že všichni říkají to tež? A fotografují to tež? Nevím, jak jsem říkal... Asi se domluvili s těmi američany, že budu s nimi... Je to možné, to basi, možný, že se no, jo. No, no. Ale jo, já nechci, abyste mě dotlačil do nějaké pozice, jakože já jsem nějaký konspirator a nějaký blázen, jo, nějaký prostě šílený člověk, co tady někde přesvědčuje všechny kolem, jo. Já si prostě jenom dělám názor uh, svůj pro svůj vlastní život a mm. nikoho tím víceméně neotravuji kromě toho, že jste provozovatelem serveru Placatá země. <laughs> CZ. No tak jasně, šířím, šířím informace, protože mě dost lidí požádalo, abych udělal nějaké stránky mm -hmm. v češtině, že prostě anglicky neumí, tak to je motivace pro mě. Tak uvidíme, kolik lidí se podívá na ty stránky v tom roce, který nastává, protože mm. ten současný končí stejně jako tento pořad. Já v tuto chvíli děkuji Vladimíru Bačovi, děkuji astrofyzikovi Jiřímu Grigarovi, díky pánové oběma. Nashledanou. Tak jo, mějte se. Taky na, Pěkné poslední hodiny tohoto roku a šťastné vykročení do toho nového přeje Veronika Sedláčková.